No, jako já jsem teďka ve městě, jo. A normálně, ježíš, já jsem tady úplně krásný výlohy. Ježíš, no to jsou šaty. No ty jo, no ty mi můžeš koupit, viď. No co to je tady jako? No, ne, miláčku, to neříkám tobě, prostě. Já už musím končit, jo, tak papa. Mua, mua, mua. To jste mi vyhrabal do mé kabelky? Já ne. Ne, tak asi já ne. Jo. Co se opovažujete? Jste co? Prdím na vás, já musím jít, jo? Ne, ale potřebuji drobný. Tak si scháněte někde jinde, nebudete makat. Vypadáte na to? No. Ti popeláře třeba, ne? Jste, ty blondýnko. No dejte se tu kabelku. No Ne, ne. No a? Vy zloděj! Miláčku, prosím tě, přijet, mě okradli. No to strašně úplně... Jak nešil? To jsi se zbláznil, ne? Víš co, jdi do prdele, jo? Vlastně manžel na mě nemá čas. Policie? Haló? Jo, prosím vás, mě okradli a manžel se na mě vysral, panebože. Ježiš, mě špatně. No, to je moje kabelka. Co? Ty hajzle! To máš za to ty svině jedna, lumpeské.